Vysilující ten alkohol. Nevím, no. Bylo ho málo. Nebylo ho hodně. Že ty jsi malá, nemusíš tolik. Ne, ale víš, jsou to ocelový rýk. No, to je těžký. To je jasné, no, to je jak za socialismu, železná lopata, no. Za socialismu tak těžký lopaty nebyly. Jsem ještě takovej těžký rýk neměla v ruce teda. Kurek aspoň. Já mám jeden pelíšek zvěděnej, ale tam se mi nelíbí, tam kouká. Aha. Radši vyhrabu novej. Však můžeš mi pomoct, už nemám ani sílu na to očištění. Vidí, že mám jiné úkoly. Já ti to teda to. Můžeš mi udělat fotku. Tady makám. Ty jsi mi poslal moc dobrý mail, že jako... Ano, medeže platí, ale... Že něco bylo předtím, to jsem nevěděla. Já tě hledám. Takže jsem si říkala, asi máte někde medože. Však směla se zozvat. Ale já jsem stejně někam jela. Ve čtvrtek jsem doma byla. 14. Hurá, můžu stavit. Třeba tu čočku, Magdu. Chceš čočku? Co, Magdu, chceš čočku? Proč ne? Jo, musíme si říčku a... No dobře, nebojte si vědět vůdku. Ale běž nabídnout, co jste. Prčic, teda teď jsem. A mladý manšik je. To. Dej příklad. Co? Budeš mrkat? Budem v ohňu, pojď do ohňu. Tak,